Ty bohu, to je teda něco. Ježišmarja, to je šrumec. To vypadá, kdyby to aj bylo opravdový. To není opravdu. Nějaký jo, určitě. Nějaká... Ty, to mě říká, že to je všechno falešný. Ale kdyby to bylo opravdu, bylo by to... To jo, to by to by prořídlo teda pěkně. No, aby to nebylo v těch detektivkách, co jsi občas nějaké objeví, které je pravé. Snad ne. To je něco.